As surely as the sun rises in the morning, the Brazilian Grand Prix packs out the grandstands and creates incredible drama. Title deciders, heartbreak, triumph, and home glory. All these and more can be found in abundance here at the Autódromo José Carlos Pache. We're racing today then at Interlagos, a historic 2.7-mile circuit and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar. 15 corners in total, 9 to the left and 6 to the right, with a technical middle section opening up to a flat-out sector 3. That gives us our best passing opportunity down into turn 1. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Now I want to ask you about Daniel Ricciardo. They've had a fantastic campaign, it's been a wonderful year, and they come into this weekend's Grand Prix as a fully deserving champion. I agree, it's been a truly impressive season, but championship or no, I don't think they'll be gently cruising around to the finish line. In fact, with points no longer a concern, there's a lot less to risk, so we may even see a more aggressive approach. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Hamilton, Sergio Perez, and Ocon, Leclerc, Hartley, Van Dorn, and Kimi Raikkonen, Grosjean, Verstappen. They've taken a grid penalty. Kevin Magnussen and Gasly are Williams, Hülkenberg, Lance Stroll and Fernando Alonso, Ericsson and Carlos Sainz starts from the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem FD61 a dneska vás vítám u předposledního závodu letošní sezóny, mé kariéry. Druhá sezóna se chýlí ke konci, máme mistra světa mezi si, ještě ale není rozhodnut pohár konstruktorů, kde Red Bull vede o 85 bodů před Ferrari, takže tady v Brazílii se určitě s velkou pravděpodobností bude slavit i titul poháru konstruktorů. Ferrari už má jenom teoretickou šanci, a to v případě, že oba dva, jak Vettel, tak Kimi Raikkonen musí vyhrát a dojet druhý v obou závodech a vůbec nemusí v žádném závodě získat ani bod. Takže pár by stačí jen dojet na vody a mají pohár konstruktérů. Já startuji z místa 15. a startuji s rozbitým motorem a já si říkal, že jste si asi měl v Singapuru nechat dát tu penalizaci. Sakra, no, tak restart předposledního závodu druhé sezóny v mé kariéře FINA 2018. Nasítím pokus. Prázdný spaleba. Dopadl jsem se na 17. místo. A já jsem se všem nerozbil, každopádně dočíhá na mě Fernando Alonso. Do prdele! Lenci! Až Alonso do mě vlazí, nedokáz...
vyrazí do Lance Strolla a Fernando Alonso. Tohle to ani nechápu. Lance tam totiž vlazil do Renaultu Carlose Sainze. No, ale roztočí se. Jdu před Pěra Kasliho na 14. místo. Se za Maxe Verstappenem. Vettel vede. Tady jsou boje Verstappen Grosjean. Rozdíly se tam a já to se to pokusím využít. Přesně, jak říká Jeff. Tohle se mi nepovedlo. Zautočím. Tím Raikkonen je dlouhý. Vlastně se tady mimo tráča. Max Verstappen. Uvidíme. Tady Tím Raikkonen. To zlepšení křídlo na obou dvou monopostech. Ještě já to nechci. Tohle to všechno byl projet bez nějakéhokoliv poškození. Já jsem dobrý, asi to mě. Takže mají tak jako taxi. A virtuální safety car. The confirm change. Confirm change. Copy that. Kasi zajedu na konci tohle kola do boxu. Pokud ovšem bude pokračovat to virtuální safety car. Jsem v boxe společně s Maxem Verstappenem, jenže vydání se tak končí, v boxe s také Kimi Raikkonen. Jak to? Vole, cože? Jak se mohlo dostat penalizaci? Incident, jasně, aha. Several collisions with Grosjean? Nemohl jste se mu prostě vyhnout už.
Ale už se dáme po penalizaci. Okay, stay clear of the white line on the exit. Receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Snad jsem to nezobrazil dvakrát. Kevin Magnussen, vy jak ještě kolo. No, smyk. Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy. We're trailing our teammate by 25.4 seconds. Okay, teď budu připínat ERSK na rovinky a na technický pasáž, že? Já si zapnu hotlap. Takže v principu pod virtuální sifikárem jsem tam teda byl to ještě jako pit stop bez penalizace během normálního závodního režimu.
Na trávu jsem teďka já. No, ujížej mi. Pojďte Verstappen, Raikkonen. Teďka zapnu a půjdu jaký corner cutting. Teď půjdu ten Gasol Grosjeana. Gasol zmíří Romain Grosjean ještě ne. Až je tam McLaren, Fernando Alonso. Our gap to the car in front is 7.9 seconds. A vzadu se něco děje. Na druhé DRS rovince Alonso Gasly Grosjean. Opatrně, aby se to nerestartnul. Romain Grosjean. Ty vole, Alonso tady má pořád zapnutý pit limiter. Myslíš, tohle to už musí být báky hry. Protože není možný, aby i na dráze měli jestli pořád zapnutý pit limiter. A v boxech můj týmový kolega Enstro. Boxech Carlos Sainz, taky Stoffel van Dorn, Kevin Magnussen, Brendan Hartley. No, track limits. Tam už vyjíždějí.
Už jsem dojel. Lítej taky trosky, bože mě dostal se. Nezareagoval dostatečně brzo. A tady ho máme. Na druhému kolo. No, teďka na to způsobil pěknou paseku. Zrovna teď bude pořád překážet. Mezití se dočela posunul Mercedes. A Ferrari se vlastně na Fika se propadlo. Takže za Mercedes se měl Ricciardo a pak se další Mercedes. Takže Bottas Hamilton teda Daniel Ricciardo je v sandwichi obou svou Mercedesu, Valtteri Bottas a Lewise Hamiltona. Jedno se bojí Sainz Ericsson. Už dojíždíme opět pomalého Alonza. Když je teďka bablého, ale tady vzniká velká paseka. Skončí ta lenstvo, Carlos Sainz, Marcus Ericsson. No, už je Staffel van Dorn na místě 13. No, takže Pierre Gasly zasekli za Fernandem Alonzem, už byla toho jeho kráda Romain Grosjean. Další žluté vlajky. Takže mi Alonzo teďka výrazně pomohl. A třetí už je Sebastian Vettel. Myslím, že teď už máme dvou pár konstruktérů jistý. A další paseka na cílové rovince, na startovně cílové rovince. Tím se, že do něj ještě nikdo nevlazil. Už se k němu blíží. Balbo na pit call. Mm-hmm.
Se zase sem pajsko. A Clara Sainz už je za mnou, už mě vidí. Za ní si to pak rozdává dvojice Marcus Ericsson a Lance Stroll. Takže dopadnou se okolo z 18. Mas Carlos Sainz půjde přede mě. A další paseka. Žlutí se to tam. Green flag. No, další pas, na další paseka to prodělal Kevin Magnussen. A taky Nico Hülkenberg. A já jsem se díky Alonsovi posunul na 13. místo. Brilliant. Nice move. Gap to teammate behind is 7.9 seconds. Pozor! Are you okay? Nico Hülkenberg! You're okay, please. Tlačil do mého defenzoru. A já jdu teďka do defenzívy. Teď se mi zase povedlo vrátit se před Nico Hülkenberga. Už byly asi tři kola, jedná se mi hodla běžím, protože díky Alonsovi teď bojuji o body. Palivo na dvě kola. A už jsou tu trosky. Tak tady už. Pojďme se to podívat tady. Se to tady totálně zmluvil a Nico a do nebezpečnice se vracel. Na tráča. Tak. Najížíme do posledního kola. Motor na 70. Prokolej se stofil von Dohme, ten příklad mi bude zatraceně chybět.
Hey, restart! Hai se zkusí šáva Leclerca! Hai fan on chce bot! Vážený Buda zvítězí! A Red Bull mám pohám konstruktérů! Ještě zamečuju to na šala, Leclerca! Leclerca, kolize! S Moračanem! A tlačenice končí takhle bouračkou. Tady jsem se takhle na drzovku dostal před Charlesa Leclerca. A tady už dostal smyk. Říkám si, to se dělá Stoffel van Dorn a Nico Hülkenberg. Tady jsem vytlačil z Dorfla van Dorna až k vodníku a tady už mám smyka. Tak a teď to ubránit! A tady další paseka! A defekt! Oh, šílený finish! Páté místo! Uf, to bylo drama! Další paseka způsobená Fernandem Alonzem. A tady radost u Mercedesu. Valtteri Bottas vítězí. Který zvládli nejlépe bagového Alonza. Spíš zabagovaného Alonza. Já jsem spíš řekl bagujícího se Alonza. Když jeho volantu, protože mě pošel jsem tady pit limiter a jezdil po okruhu. A já dojel do cíle s defektem. No já vlastně páté místo nečekal. Esteban Ocon mě doplňuje. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship. Čtvrtý Max Verstappen vyjel to nakonec zpátky místo. Šestý Brandon Hartley, sedmý Charles Leclerc, osmý Stoffel van Dorn, devátý Nico Hülkenberg, a desátý Kevin Magnussen, Nino Bodie, Marcus Ericsson, Lance Stroll, Carlos Sainz, Sergio Lopez, Daniel Ricciardo, Lewis Hamilton, Romain Grosjean, Pierre Gasly, Kimi Räikkönen. Dokonce DNF. A Fernando Alonso tam způsoboval velkou paseku. A přesně tak. Vypadal pár konstruktérů. Bota se výhru posunul před Räikkönenem a Pereze. Krásný šál Leclerc před Magnussenem. Ocon se posunul před Stoffela van Dorna. Brandon Hartley se posunul před Lance Strolla. A v pár konstruktérů ten Williams posunul na šesté místo! A to bylo se zpátky před Zaubrem. No. Pojďte si... Ty to poslední kolo. Tady jsem mizelně startoval. Tady jsem to poslal jednomu hlasu, takže já chci vidět to poslední kolo. A tady. Jo, tady je ten první incident, který přišel.
Kimi Raikkonen bude dlouhý a Verstappen nedokáže zareagovat a narazí do Leo Ferrari. Zdím se, že všichni pořád pokračují. Tady už zapnutý režim virtuálního safety caru. Dostal jsem penalizaci a nakonec to bylo jako během normálního provozu, jenom s pneumatikama. Takže když vidí Kimi Räikkönena, ale jak, ale když takhle špatně jezdí, tak bylo jasný, že mi ujede. To už je kolo šesté. Takže do kola sedmého. Už tam jsme. To je asi osmé. To je, už je to kolo zastávání v boxe, kde se Alonsovi zasekl pit limiter a zůstal na něj celý zbytek závodu. To je asi kolo desáté. Už jsem tady dojel skupinu, jsou tam trosky. Dojeli jsme totiž pomalu jedoucího Alonza. Ten byl. Ale už jsem dojel skupinku budoucího body, která se tady prožila díky Alonzovi. Další pasažér musel Alonso, já tady vyjel až za obrubník, za tu bílou čáru. A ostatní neskutečně trvalo, než se dostanou před Fernanda Alonso, zatímco já ho zvládl velice rychle. Mimochodem, ještě jsem dneska dal vyvět dva upgradey motoru a já v rozhovoru počešil aerodynamiku. No, pokud jsem do Abu Dhabi půjde povedou, tak bychom měli uchovat. Navíc, když se ještě dostaneme uvozovkách prize money, což je hromada vývojových bodů. Teď tady Niko, ano, Sainz je to, se kterým jsem tady bojoval. A tady už přede mnou dojíždím další paseku, kterou způsobuje Fernando Alonso.
Nico Hulkenberg se za ní zasekl. A já tady potrhám je! Jsem se dostal před Hulkenberga. Tak to už je skupinka bojící o body. To je opět pomalu jedoucí Alonso. A to je přijde Kevin Magnussen. Pak Anvu týmu kolega Stoffel van Dorn. Tu jsem asi byl na bodu, přilnul ještě Charles Leclerc, to jsem ještě chtěl zvládnout. A teď to přijde, poslední sektor tady. Zda začal úplně na Charles Leclerc a kontakt. A to hlavně vepředu. No tady bude tady už je vítězný závodový Vettel. Tady Esteban Ocon dojíždí na třetím místě. Tady Pérez zaseklý za Fernandem Alonsem. A ti to vezměl z jeho perspektivy. Jakou paseku tady způsobil. Ale nejhůře to dopadl tím Raikkonen. Tak tohle to bych od Kimi Räikkönen rozhodně nečekal. Tady pojížděl Sergio Pérez a srážka opět s Maxem Verstappenem. Tady Pérez za čtvrté místo. Tady Brandon Hartley. A co se pojďme plně zpomalilo. Takovou neskutečnou paseku vytvářel po druhou polovinu závodu Fernando Alonso. A pak se šel jako jestli z Verstappen tady bok po boku s Charlesem Leclercem. Řekl bych... Foto finishe se udolal. Bedna. Kámo, to je neskutečný dost... A by to ještě nebylo málo! Já jel... s defektem? Tady jsem měl pomůžu ještě v pořádku. Tak tady už. Já tady najel na... úlovek. Jenom z vozu. Lehký nás do Charlesa Leclerca. Tady Leclerc zpomalil. Já nikoliv. OK. Tak tady to máme. Photo finish. Já se zničenou pneumatikou. Tady je se to... No, Max Verstappen také rozbité auto, tady... Co? Tak tady máme Ocona, Verstappen, Pérez. A pak nic je buď já nebo Hartley. Thank you.
Takže oni vždycky se změnili po penalizacích. Verstappen spadl na 14. místo. Další do se penalizaci je Romain Grosjean. A teďka mě zajímá, za co dostal Pérez penalizaci. A tady je konečně ignoroval žluté vlajky. Grosjean také ignoroval žluté vlajky. Grosjean dostal prostě 500 korun vlajku, to ani nemusím řešit. Za ignorování žlutých vlajek 10 sekund penalizace. Grosjean dalších 5 sekund za to, že si neopíkal test penalizace stop and go. Čokle. Teďka ho musím potěšit. Power advantage. Power unit. Takže by se... Nebude to nejčistí, že závod? To nechci komentovat. Well, thanks anyway, tohle říká, když většinou, když vynechám aspoň jednu otázku. Tak. Ještě jsem se zase také šikl, ale Lance Stroll taky penalizace? Tak už nemám žádné komponenty, které adaptovat. 551 vývojových bodů. A získala reputace u všech týmů. Ej, co? Aha, jo. We've received invitations to new historical závody. Velmi manažován. Tak teďka. Já si měl počkat, teďka. By měla být menší šance na to, že se to celé se motor na 70%. Induce a turbo ještě můžu přepnout. Ale ten ice už samotný ice už ne. Časovka asi Lotus. Centrum jezdila dvojce Mario Andretti a Ronnie Peterson. Tady v Azerbajdžánu. No tu pak se asi pojedeme do Abu Dhabi. Takže odtud to není tak moc daleko, ale je to dál od Brazílie než Kanada. Takže sklady by na to trval výrazně déle do Abu Dhabi. Navíc dříve si zase pojedeme v Azerbajdžánu než v Kanadě. Je časovka. Tohle je ano, tohle je ten Lotus. Thank you.
už ležel a těhá. A tady ho máme. Je to taky Lotus? Takže to je asi... To je 72! Že jsem se ujíbal ze stopy. Viděl jsem stopu. A myslím, že to už je prohraný. Takže tady do něj vlazím, protože kvůli němu jsem tohleto všechno už prohrál. Takže já na poslední kolo asi už nechám bohatost spaliva. Pochopnu tu červenou kontrolku, co se mi ukazuje u tachometru. Co jsou starší z aut. To mi nevyjde. Ne. Tohle nestihnu. Tak. 6.25, to se mi nepovedlo.
Dhabi. Bossing Zabon. Sezóny. A já myslím, že i nadále zůstanu ve Williamsu i pro příští rok. Ano, a ještě všechno ze třetí sezóny já se přestoupím. I know we were expecting some new developments this weekend, but some of them have failed quality control. Dohnali jsme, myslím, dost toho roso. I recommend we could go for something like this. Adaptovat dnes tohle a na tohleto mi chybí jenom 7 bodů. Tohle by se mi, to se zdá do Austrálie, do další sezóny povede. Tak já se s vámi pro to chvíli loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.